Dneska tu mám hru na Mega Drive, která se jmenuje King of the Monsters. Já jenom doufám, že to nebude bojovka. Zjistím to okamžitě. Já bych radši nějakou plošinovku třeba. Takara, to vypadá japonsky, to vypadá na bojovku. Pořád to vypadá na bojovku. Máčku stát teda. Tři tlačítka, to je jasná bojovka, no jo. Kopání, mlácení. A co se dělá tím třetím? Běhání. No jo, takže hráč proti hráči, proti počítači. No, je to bojovka. No je to jasný. Máme tady obtížnost normál, hard, manie. A je předvolený normál. 3 minuty nebo 5 minut, to je všechno. Já si dám proti počítači samozřejmě, ale doufám, že to aspoň pokračuje někam dál, že to nemám jenom jeden souboj. A hele, už nějaký monstra. A konec. Já si můžu vybrat teda jenom jedno, dál to nejde. Já si mám tady toho ještě dá nějakýho. To asi nebude jenom taková bojovka, no co to? Hele, stage 1, ale že můžu pokračovat dál. Megaport. To už jsem někde viděl, to je dobrý, tady můžu ničit město. Zmasím. Prošlapu lodě? Ne, musím je zničit nějak. A proč mě tady otravuje von? Já bych to tady rád jenom takhle jako zničil všechno. A vůbec s ním nepotřebuji bojovat. Tak. Zničil jsem jednu lodě. Nech mě! Jau! Ježišmarja, pust mě. Už mám půlku. On mě nenechá. Je to nějaký wrestling. Ještě říct. Vstávej, jadi pryč, pro boha. Já se nemůžu nic dělat. Get up, no. To dělám celou dobu, get up. A jdu pryč. Tady to rozšlapu. Aha. Za to určitě nic nemám, ale mě se to líbí ničit. A tohle moc velký silo. Yeah. Nejde rošlapat tady nahoře, to jsem asi nejvejš. Mě tady všechno proti mně, von i ty letadla, co tam tady vstávají, ježiši. Já jsem mě někam poslal mimo obraz ještě ke všemu. Dobře, tak jsem si tady zašlapal po městě. No, mě to ani nenechá zjistit, co se čím dělá, protože tady lítám. A tady čtverečky mlátím. Ale já jsem ho chtěl. Chytil a zahodil. Tak, teď jsem ho tam nabil já. Ještě spat na hlavu. Já umím mlátit. Teď jsme se srazili. To bylo běžení, jo. Co se srazíme? Ještě vlítnul. Tak to tady tím přehazuju, aha. Tímhle mlátím ocasem. Nevím, jestli to je nějaká větší taktika teda. Hezky, nějaký pl jsem z něj vykřesal. Jenom dejchá, rychle zbyj. Pozdě. Dvě ludě. Sežeru ho. Jsem mu zakous do ramene. Dejte mi to pl, já nevím kde. Tady lítá, jo to je kulka z té ludě. Ne, teď žere o mě. A to bude moje smrt. Ještě není moje smrt, ale on nevstane, prostě on nevstane a nevstane, no. Mačkám furt. Hele, jsem stál. Ne. Tak, jsem ho přehodil já. Bych to potřeboval, aby se mi to povedlo ještě jedno. Ne. Přeper ho, kurňa. Mačkám, jak to jde. Mám furt nula, furt žiju. No a teď mě poslal do elektriky. Aha,
Aha, tak ono to asi není na životnost. Ono je to tak, že se nezvednu potom. Jak se nezvednu, tak KO. A je po mně. No. Akorát tam neukazovali, který tlačítko mám mačkat. Já jsem zkoušel všechny a neměl to nějak jako vliv, že bych se třeba nadechoval. Když mačkám, abych věděl, že to má vliv. A prostě už jsem se nezvednul. Takže i kdybych mu ubral životnost na nula, tak by neumřel a musel bych ho taky takhle složit a potom, aby zůstal ležet. Tak dáme si proti počítači znovu, teď si mu někoho jiného, i když... No, zkusíme nějaký roháč tohleto. Megaport, no. Abych se dostal do dalšího prostředí, aby ho musel porazit. A on je to opravdu nějaký roháč, ošklivej fůj. No, ta štěrka byla lepší. Co je? To, že mě se skládá. Jak to, že mi tolik bere? No, nějaký ty? Brusle nebo co? Je, co mu zarazil hlavu do země. To péčko vůbec nemá stín, takže já nevidím, kde je, kde ho mám sebrat. Znova zaraženo. Vytrhl jsem mu oči nebo co? Možná to péčko ani nezbírám. Tam je péčko? Tam ho sbírám. Ale teď mi to jde. Skoro na pokraj smrti. Sakra, poslal mě do elektriky. Tak jsem ho přepral. Chtěl mě zarazit hlavu, ale místo toho jsem mu ji zarazil já. Teď ho nakopu na zemi a šlápnu na něj. Zabzučím, stojím na něm a on se zvedne. Tak znova. Seber to péčko, nevím k čemu. Skočit na něj? Tak. Nevím, jestli mám mačkat nebo co mám dělat. Asi nic. A je tu hej! Ha! No, tak se to dělá. Destrukce 0, jo. Kontaminace 20%, aha, ono to má ještě nějaký speciální širší souvislosti. Zase megaport, jo. Tak to asi nebude to prostředí, takže budu určitě jinde. Já jsem úplně na stejném místě, akorát že v noci. Můj odvěkej nepřítel. Co proti tomu rozeběhnutí mám dělat, to teda nevím. Tak. Tak si péčko. Tak. Zarazit. Ještě ho sejmuli lodě. Dejchá. Tak. Dobrá péčko, dělej, dírej to. Dejchá. On vždycky jenom dejchá do prvního úderu. Už mu dám. Tamhle vlevo mám nějaký to p. Ne, teď dýchám já, sakra. Až nazbírám dostatek. Hele, teď co mu. Hele, já mám loď. Na. Zarazil mezi oči, nech toho. Ježišmarja, on mě se poslal. Hele, upad si na hlavu, to jsi asi nechtěl. A já ležím. Já potřebuji dobrat všechny péčka. Já to neskoušel. To je něco zničit, ať mám potom body. Rošlapu auta, já musím si do toho naléz. No, to tady... Rozeběh. Nech mě bejt. Sakra, mám málo, já to teďka umřu. No to, toho péčka už se nedržiju. Všechny náboje, nebo se střely z toho. Z letadel, teda z lodí, šli do mě. Dělat, že se mi palici. Péčko se mi hodí. Já vím, že dejchá, ale... Nech toho, no, hodí mě do elektriky a ještě si na mě sedne. To už se asi nezvedne.
Zvednul jsem se, ale tak jsem udělal do elektriky a zatres. Ne, jsem se rozjel moc. Chyť ho, chyť ho, chyť ho. Tady vyskakuje radostí bez sebe. Tak, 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 a něco mu proveď, tak. Tak, pečko, tak. Seber, tak. Ještě jedno pečko potřebuji. No, vytrhni mu to pečko z ksichtu. Seber si ho, tak. A teďka jsem nesmrtelný, nebo já nevím co. Protože si na něm takhle zavrčím. No, vlastně, proč mě hodil dole, doprava, do té energie. A já mám jinou barvu, já mám být nějaký úplně strašně silný teďka, ne? Když mám to p... Tak. Tak a teď se upraštím do elektriky, na zem a ještě ti skočit na hlavu. Neskoušej se zvedat. No brat, to vyhrál, ne? No, takhle se to dělá. Už jsem ani nevěřil teda, ale vyšlo to. A co teď? Ten damage, ten bude větší. Nula jo, jak to že destrukce, když jsem po něm hodil i loď. Tady jsem rozšlapal něco. Teď bude jiný level. Castle City. To vypadá dobře, tady ty dálnice asi zničím. Protože ne, je, tady nějaký mrakodrapy. Čo jsem mrakodrap? On mě poslal někam. Já se si na mě sednul, já mám nula? Čo, tohle bychom zničit. No, nič to, tak. Co bude tu péčku? Dobrý. Co jsem tady rozšlapal? Nemůžu běhat, sakra. No takhle, aha. Což se rozeběhnu a něco mu provedu v běhu. Co tam zabíjí sám? Já mu nic nedělám, mu tam padá na hlavu. Jau. Teď to udělal on mě. Jo, dobrý. Pevnil jsem se, ale... Ježíš, tady už je konec. Chtěl jít vejš? Vejš už to nejde. Jau. Tanky tam jdou. Teď mu napálím. Pálodně. A teďka už se nezvednu. No, ještě jsem se zvedl, to je dobrý, takže teďka ještě můžu začít. Ne tady blbnout, ale něco s tím zkusit udělat a to už se asi nepodaří. Třeba má plno, já mám nula. A ještě ho zasadím. Zasadím mu hlavu do země. Au. Prosím, ještě vstáň jednou. Mu najeli všechny ty vzducholodě, nebo co to bylo do hlavy a vůbec mu to nevadilo. Tak zasadil jsem ho hezky. No a nevím, tady ten boj je takový divný. Přijdu, mačkám a někdo někoho chytí, no. To vůbec nezáleží na tom, co kdo dělá. Nebych si mohl vzít nějakou... Stíhačku si vzal on, ale zbytek mu dolítnul do hlavy. Neměl. Úplně. Udělat dobře. Nějaký dopravní letadlo, to bych chtěl. Když co to bylo za chmat? Byl takový újezd. Tak teď už je po mně. To je škoda. Ale zapisuju se. Někam jsem se dostal.
jsem ho připojil, tam to nechci, on by mě stejně zase zmasil, ale už měl zase, už měl nula, já jsem měl nula teda asi celou hru skoro. Game over. Tak zkusíme dalšího, kamenej. To je ten, co byl proti mně už několikrát. Dvakrát. Asi. Akorát, že tady byl takový do zlata, tam ten byl většinou bílej. Se rozeběhnu rovnou. Ne, ne. Já jsem měl držet, já jsem místo toho mačkal. Mě jednou vytrhne držku a mám hned takový kus ubráno a dýchám. Tak já ho zlomím. No, to by to jde, no. Taky dejchá. A zezadu hezky a hlavou do země. Jsme pečko. Měl bych vědět, jaký v tom systém. Přijde, že prostě přijdu a mačkám. Ale se mi nějak nezdá. Zezadu přijdu, čapnu ho a zarazím ho. Ale co to dělá? On mi to přebral. Já jsem tady zarážel. Takhle zezadu hezky. A on mě čapne a hryže mě au. Ale hoď do mě neházej au. Počkej, když se beru já. Tak. Se tam připravoval a dostal lodí do držky. Ne, ne, nevytrhávej mi mandle. Tak, teď jsem mu to oplatil. A stejně něj vemu loď. Seber jí. No tohle asi nejde. Bude asi zničit jenom. Natahuje. Jak on se tam nadechuje, tak... A je to bych potřeboval jít k němu, když se nadechuje a zezadu hezky čapnout. No, hodně do elektriky. Neskáčej na mě, on má mý. Nevím, co tam sám přiškvařil. To vypadá, že vyhraju. Nějakou destrukci bych potřeboval udělat, abych měl bonus potom na konci. Sakra, já umírám. Já už mám mý. A teď mě nemůže dostat. Stanu. Tak. To jsem hodil daleko teda. Seo. A ještě si na ní skočím. Tak. A ještě se zvedne, že jo, to známe. Ale nemusím mě házet vždycky do té elektriky, když se zvedne. Třeba na druhou stranu. No, tam si skoč. To ti dovolí. Kam jde? Já? Mě nahryzá. Teď ho nahryžu já a hodím ho do elektriky. A ještě s ním mu zlomím záda a do elektriky. A ještě jednou. Tak, bylo jenom takový lehký nahryzávání. A teďka ho zasednu. Mohlo vydržet, jenže mě zase hodí doprava. Nehodí. A už neměl sílu. Rocky, to je dobrý jméno pro balvan. Damage. 33%, tak se mi to líbí, už tam konečně něco je. Takže teďka to samý, ale v noci. A proti tomuhle roháči. Já tady, když se rozeběhnu a pak mu chci plácnout, on jenom natáhne a běží. Protože mu ji neplácne. O, jsem mu zahrys nějak za letu. Tak on se vyhýbá. Jau, to bolelo. Tak ještě se mu nic neubralo, no, tak to bude pěkný. A už na mě sedí. Jak to, že on čapnul mě, když on byl v dejchání? Nějaký divný.
ještě žiju, ale teda moc šancí tomu nedávám. Uteču. Kdybych tady rošlapal něco, to je sice hezký. Tak. Ale to vypadá jako, že mám jenom štěstí, že ho čapnu dřív já, než on mě. No, teď čapne on mě a nemůžu s tím nic udělat. No, ještě mu tady bude zase dávat už. Tak, do elektriky. O, zrovna ne. Jak to, že on? Já jsem chtěl. Ty, on má plno. Skočí si do elektriky a má to plno. No, tak ono to asi nebere, ta elektrika, nebo co? Co to bylo? No, už má. Ubráno asi tak milimetr. To je úspěch. No tak za druhý... za tohle jsem se ale dostal minule. A já jsem tady zase zkoušel všelijaký chmaty a běhání, takže to se mi vymstilo. Tak zkusíme dalšího bojovníka. No to je poslední bojovník. Bych se tam mohl podívat na ten, to, na ten popis těch významů těch tlačítek, možná tam ukazují nějaký komba. Šlápnu, to jsem sice nechtěl, protože teďka je jasný, že se zvedne. Sakra, jsem zase, jsem to nechtěl. To péčko jsem chtěl, ale už jedno. Nehryzej. Dobře, tak tě zabiju. On mě ubíjí na zemi. Už natahoval. Chtěl hodit plamen. Ale smůla. No, on se tam vydejchává. Vypadá bezbraný, ale když k němu přijde, mě hned čapne. Asi ani nezabiju. Ale bych taky měl umět ho vzít a poslat ho do zdi. Hezky. První chmat za hru. Rozeběhnout se a kopnout. Musím teď taky. Rozeběhnu a kopnu. No, si to vyšlo. Teď to nevyšlo. Co to tady děláme? Tam tancujeme nebo co? No, teď už je moc blízko. Tak, zasazeno. Vůbec mu to neubralo. Poslal do zdi. Tak. Teďka rozeběhnu. Ne. Teďka chci sednout na ní, tak. To nevíde. Ještě si odnej, to je jasný. Já nevím, jestli když my se oba držíme, jestli tam závisí na tom, jestli já ho přeperu, jestli když mačkám, nebo ne, vypadá, že vůbec to na ničem nezávisí totiž. Tady jo, tady když se mám takhle zvednout. Tak to závisí, kdybych ho mohl nakopat, no jednou jsem ho kopnul, a zasednout, teď už by tam mohl zůstat ležet. No, dobrý. No, tak tenhle první, ne, že bych řekl, že je lehkej, ale jde to. Němič nebude nic moc, 11%, no, kontaminace 17%.
nevím, co je kontaminace, asi jestli rozbiju nějaký ropy, nějaký ropovody nebo něco v tom smyslu. No, tak tohle mi dá pěknou výslužku, to je mi jasný. A jen zkusím můj tajnou taktiku skok. Neumí běhat dozadu. Jenom dopředu. No. Ano, to mi přesně takhle jsem přesně předpokládal, že takhle mi to vyjde. No, au, zlomil mi záda. Ještě vstanu. To nemohl myslet vážně tohleto. Tak, zaraženo do hlavou dozadně. Sice do vody, takže měl měkčí. I když spadnou z vejšky do vody, to je jak na beton. Ale jsem ho tam tak měkce zasadil hlavou, ne na placato. On mě taky mi to odplatil. No, teďka jestli mě ještě jednou zasedne, tak už mi to asi nevyjde. Jak to? Když jsem se už rozebíhal, jo? No, tak teďka už se nezvedne. A, zvedl jsem se. Když dýchat nebudeš, no. Když jsi šel jenom mimo. Nějaký jeřáby. Mozdr? Já nevím skákat, vlastně jsem zjistil. Hezky jsem zahodil, nevím jak. On mi tady uskakuje. No, já jsem se chtěl rozeběhnout, au, tak to je můj konec. To je můj konec, tohleto. Tady už nevstanu, to už je mi jasný. To by musel být nějaký zázrak, že bych se během bojování nějak doléčil. No, nedoléčil. Připojit se nechci, ale chci se podívat tam na tu definici. Tak když se nechci připojovat, tak bych neměl mačkat start. Jsem chtěl rychle odmáčknout to připojení a takhle to dopadlo. Takže mě potupně zabije i po druhý. Ale 800 jsem dostal za něco. A to myslím, že tady za zničení něčeho. A, já jsem skočil. Dvě tlačítka najednou. Teď jsem objevil skákání. No. Mě ne... Co to tam jede? Mě nenechal. Zaběhl to. No, všechno do mě, že jo. Další péčko. No počkej, když máš mu tyhle dva, tak to nic nedělá. No, tak já nevím. Teď se budu zkoušet skákání a nepřežiju. Takže bych teda jinak přežil. Ještě nestačí, třeba ještě jedno. Já si na něm teda stoupnu, když už tady je, no. Když neměl mokrý nohy. Stoupne si on na mě. Vždyť já jsem tam na něj byl připravený, čekal jsem, až dopadne, že ho čapnu. A on mě veme do teplej a zkouší se mnou tady sázet něco. Už je to ale hodně zničený. Tohle ti nevíde, hošánku. A ti nevíde, že ne, nevíš tomu to, tak tak. Vidíš, on do mě musí narazit. No, teďka se mi to krásně povedlo. Tak, se to povedlo. A teďka změním barvu, když mám péčko. Jo, hohoho. Jsem zelený. A jdu ho zasednout. Zasedni ho, tak. Teda k čemu to je, že jsem zelený, ale asi jsem silnější. A už se nezvedne.
tak jak budou teďka ty procenta, když jsme to tady všechno vyšlapali, ale připojil jsem se tak, že se to možná vynulovalo. Asi jo, protože destruction jenom 22%. To mě zajímalo, víte, tady skoro všechno zničený. Tam nahoru už to nešlo. Tak jak mám dělat 100? Jestli to vůbec jde. Castle City, no víc asi neuvidíme. Ale že bych se připojil, jestli to neresetuje životnost jeho. On to zničil. A tuhle tu Eiffelovku falešnou v Japonsku, to, tu si zničím já. Je, to si nevšim. Ne, mám ho, jsem ho chytil ani nevím jak. Všechno zničeno, tady přijelo nějaký metro na povrchu. No, tady dole je zase nějaká věžička, tu si asi... Hele. Tam jsou, že praštěl on se mnou. Já to chci zničit, ani na to se nedokážu zaměřit. Takže můžeme jít níž, ale musíme oba. Ale vejš nemůžeme. Pojď, když pojdeš vejš, tak tady dál už to nejde. Tady dál. No jo, dál už to nejde, vejš. To se mu jako teďka teprve ubral ten milimetr. No tak to je pěkný. Tanky tady jedou, začnou střílet. Všechno vychytám já. Tak už jsme ale všechno zničili? Ne, zničili. Sakra, netrhej mě. No to už jde po mně. Jde zase dávat. No, ti nevyšlo, co? Tak. Já jsem furt zelený. Kdyby to k něčemu bylo, že tam dejchá a je bezbraný, tak bych k němu šel, ale ono je to úplně jedno. Když tam nejdu, tak on chvíli dejchá a pak se zpamatuje. No ale když jdu k němu, tak hned se zpamatuje, jakmile jsem u něj. A tady jdu ještě rošlapat nějaký věci. Tady, tak. To něco je. To jsme museli rozkopat, tak. No, tady vidím poslední baráček, dole. To už se asi nezvednu. Ještě bych mohl jednou, ne? No. Baráček ten zničil. Tady nějaká... nějaký stadion. Ještě tohle možná bude rozkopnout. To se ale už asi nedozvím. Jo, to už se nedozvím, protože je po mně. Ale já žiju, jak to? No to nejde zničit. Takže jinak podle mě je tady zničený úplně všechno. Co šlo? Teď, dobře, teď je tady zničený ten všechno. Hleda, že by se dalo nějakým speciálním skokem nebo něčím přeskočit vejš a níž. Já se ještě připojím. Tanky tady rošlapu. To by se mohlo taky započítat do té destrukce. Ne, nebudeš na mě házet tank. To bude moje smrt. Ale nevíš tomu to. A další tank. Nerošlapávej to, já to chci sebrat. Tak, a hodit mu to do držky. Teda, no, aspoň jsem hodil s jeho držkou, takže to vyšlo na stejno. Já jsem se tady dobrovolně nabil. Poslal pryč. Nevyšlo mu to, tak jsem se nabil ještě jednou. Tak konečně, hele, vláček, rošlapáno. Paničko se taky jenu. Tak kopnu ho. Teď už se nenechal. Letadla nevím, jak se sbírají, když letějí. Ale on má málo, já mám půlku, no, tak na to, jestli jsem se připojil, ubral dost. Vyskočil a ve vzduchu sebral letadlo. Já zase neumím skákat, a když si to začnu zkoušet, tak to dopadne blbě. A teď dejchá, já se k němu bojím přijít. Má nula, už bych ho mohl zasednout. Takže on zasedne mě, jak koukám. Vlak, to je můj, ten se mi líbí, ten se hezky zkroutí, tak. Ono se bral. Já jsem ho zničil v ruce. No, jasně.
mi zase dává, nevyšlo mu to. Nevím, jak se skáče těma dvěma tlačítkama zasednout. Mi to nejde nějak. Dvě tlačítka plus nahoru mi to taky nejde. Že víc nápadů nemám. Já mám ještě čárku životnosti, už ne? Už nemám. Jsem ho přepral a přehodil jsem ho já. Bude záviset určitě na tom, jak mačkám a na kterou stranu dávám, když on už mě chce přehazovat. Tak já ho někdy přeperu a přehodím ho místo toho já. Nebudeš na mě házet nějak žádný letadlo. No tak teďka nevím, jestli to teda zvládnu. Prosím, ještě jednou tak. Vždycky uskočí, když tady dělám tady ten speciální útok. A tím se tomu vyhne. No jo, zkusil jsem to, věděl jsem, že to bude marný. A teďka už je kun. Hle, já ještě mám jednu šanci. Poslední. Tak ho musím zmasit ručně. Tak. Pečko si vemu a zasednu ho. A jestli teďka není po něm, tak... Už to nevidím. Dobrý. Přijeli tanky. Tak teďka kolik bude destrukce? Nebude nejvíc. Nula. Taky dobrý, no. Asi, že jsem se připojil, když už tam bylo všechno zničený a ono se to asi ne to. A resetuje, když se připojí. Tak teď to bude asi v noci, že jo, to samý. To bych se ještě chtěl připojit, abych viděl aspoň třetí prostředí. Hraju sám proti sobě. Sazeno. A mohl bych si vzít ještě ty péčka. Abych zjistil, jakou barvu budu mít. Když budu mít ještě druhý péčko. Jako to už tam se dá. A proto. A mám teda nula. Au. Na mě se dá. Seberu si tank, neseberu, že tady běháme pako. Oh. Ježíš, on mě přepral. Poslal mě pryč. On má plno, já mám plno. Dobrý. Ničit panelák, je to úplně na nic. Proč mlátí na druhou stranu? Tak. Přepráno a vykřesal jsem mi péčko. Tak a další a teďka změním barvu. Jo. Další péčko, další už to nepůjde. Jak to, že to neto, že ho to nepraštilo? Tak hezky se mi povedl ten skok. My jsme se srazili kebulama. Já musím být teď úplně super silný, ne? To vůbec nevypadá teda. Teď už se nezvednu. Jestli se nezvednu, tak je to... Jsou ty péčka teda úplně trapný. No nezvednu. Chci se připojit. Tak na co je sbírám? Akorát, abych si tady převlík trenky. To jsem si chtěl zničit já. No, tak já se vydejchám. Stejně mě zabije on. No, já tady vůbec nic nedělám. Já můžu dělat, co chci, a on si se mnou dělá, co chce. No, teď mi to hodí do ksichtu, když ležím na zemi, že jo.
samozřejmě rozeběhne od mě. Skopne mě, zasedne mě. Ještě zvednu, když se rozeběhnu, tak on uskočí. Když ho biju, tak mu to bere milimetr a pak mě s tím zabije. Já jsem ho přehodil, zázrak. Tak ty dostaneš tankem. Tak, jediný co nefunguje. Tank do ksichtu, tak. No a další tank se mi tady rozbil, sakra, to škoda. Stávej, teď tě nakopnu. No, štěstí, že jsi nechal. Zasednu tě. Sice k ničemu není, ale aspoň si zamachruju chvíli. Tak si skočím do elektriky. Je, já jsem chtěl utíkat, ale byl jsem otočený k němu, takže jsem nemohl. No, tak a teďka si mě zasedne on. Nevím, jestli se zvednu, myslím si, že ještě bych mohl, ale nevím. No. Z toho dejchat nebude, takže na to se nemá cenu rozbíhat. Přehozeno, teď bude dejchat. Nebude. No, zasednu. Trošku jsem mu ještě jsem praštil do hlavy a potom jsem mu zased. A co on na to? No, samozřejmě se zvedne. Tam něco jede. Já to chci. Tank, pojď sem. Tak. Čeho to praštím. Šmaré, on se zved. Slehní. A zasednout. A už nestávět. Ježiši, jak to? Teď už se nezvedneš. A to, že ten čas neubíhá, když je tam jedna minuta. A my už hrajeme aspoň pět. Hele, jsem vyhrál. Tak a teď uvidíme třetí svět. Třetí prostředí nebo město. Nula zničených, jasně. Tak jak to vypadá s tím městem? Dragon City. Dračí město. No, normálka. Tady mají zajímavého, že bych to rozšlapal. Ale tohle je ta Eiffelovka. Falešná. Ne, on fouká. On hodil nějaký velký oheň tentokrát. No jo, už. Ještě jsem nic neudělal, už na mě sedí. Sedí. Jediná zbraně tank, pojď sem. Tak, se nemáš jak bránit. No, ostatní mi ujeli, sakra. No, tak jsem hájí. Použiju chvíli kopání, moc mi to nepomohlo, jak to koukám. Máte pískok, no je to nějak, ne, tím tlačítkem a nahoru, to není tlačítko a nahoru. To je jiný tlačítko a nahoru. Ne, mě to nenechá ani vyzkoušet. Taky by mě zajímalo, proč to tady ukazuje, že mám mačkat jako blázen. Když už třeba vůbec se zvednout nemůžu, tak nemusím mačkat, ne? A tady už se připojit nemůžu. No a já jsem si chtěl podívat tady, jak mi to ukazuje. Takže tlačítko A je pěst. Tlačítko B je kop. Tlačítko C je běh. A ještě něco to ukáže. Jump a AB. Teda AB je jump. Jenom AB. Držet Ačko. Ne, počkej. AB držet dolů. Beam, když to bylo skákání. Moment. Ještě jednou. Takže do směrů je to úplně jedno, co tam dávám. No tyhle tři vím. A potom...
skákat, jenom Ačko, Bčko. Dobře. Držet. Ačko. Že ho chytím, no. A zase Ačko, Bčko držet. Je v nějaký paprse? Ale to je skok? Tak ať si vyberou, co to je. Jste nám takhle prodlo. Zkusím tady něco vymyslet. Ale si můžeme vybrat kolo. Čili je první, druhý, ve třetím jsme byli, podíváme se na posledního. Tokio. To je další Eiffelovka, kolik těch Eiffelovek mají? Jo, takže kop, pěstovka. A oba najednou, když držím, tak natáhne a hodí plamen. Jo, dobře. A proč to teda neskáče? Aha. To máš mu víckrát, tak skočí. Víckrát ty dvě tlačítka najednou. Dvakrát. Dvakrát rychle za sebou, tak skočí. A když je držím, tak natáhne. Ne, kolo. Já ho rozbiju. A sakra, to čekal. No. Teď se držíme a držet něco. Aha, ho pošlu. Ne. No a když se držíme, jak poznáme, kdo drží koho? Teď drží on mě. Teď držím já jeho. A přitom on vůbec nehraje. No, nic nedělá, takže oni se chytají. Přijdou k sobě a držej se. A to drží on mě teď. Teď držím já jeho. Když nic neudělám, tak se pustí. A se držím já jeho. Tak na čem to závisí? Teďka držím furt já jeho. Druhým tlačítkem ho přehodím. Drží on mě, aby se to nepletlo. Tlačítkem ho nepřehodím. Prvním tlačítkem ho hodím asi. No, tak je to zvláštní teda. No, on šel nahoru. Tam je velký panelák. To bude asi mrakodrap. Zkrátka tady to je divný. A ještě tam bylo nějak, že když drží od mě, tak já ho můžu přeprat. Takže schválně, když on chytne mě. No, jenže teďka držím na jeho. Já ho pošlu. Mám pěstovku, tak. Teďka ho chytne asi on mě. Aby to bylo spravedlivý, dělej stále. No, chytnul on mě. A budu mačkat. Nic. Teďka už ho budu chytat zase já. Takže zase pošlu někam. Dám mu pěstovku. Dochází čas. 30 sekund. Aspoň uvidíme, co se stane, když dojde čas. No, teď zase držím já, ale odchodím jenom. Stávej, sakra, to tady na tebe má čekat. No, tak já nevím, jak ho mám přeprat. To tam ale ani neukazovali. Já ho nepřeperu, jakmile on mě chytne, tak já už mám asi smůlu. Ale vím, že někdo prostě, jsme se tam chytli, on se mnou chtěl praštit. A pak najednou jsem ho přepral a praštil jsem s ním já. A nebo naopak. Já jsem udělal, když jsem dal dolů a zmáčknul. No je to zvláštní. Připojit se do boje. No takže to by bylo všechno. Nechtěl jsem, aby to byla bojovka a byla to bojovka. Ale byla to speciální bojovka, nebyla to normální. Takže můžu tam chodit po městě a ničit. Škoda, že nemůžu ničit pořádně a vždycky jsem otočený k tomu nepříteli. Což je teda asi logický, když možná by bylo lepší, když by byl otočený tam, kam chci.
abych i na tu stranu kopal, abych tam mohl ničit ty baráky, když ono to asi moc velký význam nemá, ale je to efektní. A ty malý baráky můžu ničit jenom tím, že je přejdu, je to rošlapé. To se mi líbí. Ale ta arena je docela malá, takže se moc daleko nedostanu a tam úplně vysoko taky nemůžu, i když tam jsou ty nejhezčí baráky, které bych mohl zničit. To je škoda. Akorát to ovládání je takový zvláštní, no. Jako pár základních chmatů mi to řekne na začátku. Ale to, co bych potřeboval vědět dál, to mi neřekne, takže to bude asi zase v manuálu. No a to úplně nejdůležitější je to, že když my se tam vlastně chytneme a zaklesneme se do sebe, tak já nevím, jestli mám mačkat a má to nějaký smysl, nebo někam dávat na nějakou stranu a k tomu mačkat a třeba rychle mačkat, tak kdo rychlejš mačká, ten přebere vlastně tu sílu a i když mě chytil, nebo drží ten druhý, takže já ho vemu a praštím s ním. Nějak tak to musí fungovat, ale nevím jak. No a potom mi přišlo divný to, že samozřejmě je to na životnost, je to nějaký wrestling. Takže ta životnost, když mi dojde, neznamená, že umřu. Ale znamená to, že když spadnu a on mě zalehne, tak potom už se nemusím zvednout. Ale nikde jsem tam neviděl žádný ukazatel toho, jak jsem vlastně slabý. Protože já můžu mít nula životnosti, mě zasedne a já tím, jak mačkám rychle během toho zasednutí, tak se zase zpamatuju a normálně bojuju dál. A takhle třeba dvakrát, třikrát a až potom už to nejde se zvednout. Ale přesto mi to pořád ukazuje tlačítko, jako abych mačkal a zvednul se. Přitom už je jasný, že po tom třetím spadnutí, když mám nula životnosti, že už se asi nezvednu. A přesto mi to ukazuje, abych mačkal. A už je to marný, podle mě. A je to takový, když tam ležím, jak mrtvola, a čekám, až se zvednu. Takže vlastně není ukázáno, vlastně doteďka nevím, jestli má vliv nějaký mačkání. Nemluvím o tom, když mám nula životnosti a ukazuje mi to tam to tlačítko, že mám mačkat. To je jasný, že mám. Sice, že ho mačkám, tak není ukázaný ani jaký tlačítko, myslím, že tam nebylo. No tam bylo Ačko. Myslím, že nebylo žádný. Tak jestli to dělám dobře, bylo by dobrý, že když zmáčknu, každým tím zmáčknutím by se třeba nadechovala ta postava, jako že se chce zvednout nebo něco, abych viděl, že to má efekt. Takhle mačkám a doufám, že to něco dělá, on pak stane. Myslím si, že asi to teda zabralo, že nevstal sám od sebe. Protože když ležím normálně, tak tam to nefunguje tohleto. Tam můžu mačkat, co chci, jak chci dávat, na jaký straně chci, co chci. A on prostě leží a když mě nesebere nepřítel, tak za chvíli vstane sám od sebe. Takže i když vůbec nic nedělám, tak on zase vstane úplně stejně. Takže to je takový, že tady buď všechno mačkám, nebo nic nemačkám a vypadá to úplně stejně. A nevím, jestli to vůbec zabralo nebo nezabralo, pomohlo to tomu zvednutí nebo nepomohlo. Takže v tomhle je to takový trošku divný. A potom ty prostředí tam jsou vlastně všechny z Japonska. Všechno to vypadá tak docela podobně. Jako je to odlišný, ale je to podobný tím stylem, když je to všechno z Japonska, že jo, tak to nemůže vypadat jinak. I když tam v prvním levelu jezdí lodě a tak, tady žádný lodě nejsou, vypadá se na nějakou divnou vesnici. Ale kolik jich je tam? 8, že jo, myslím. Ale jsou tam po dvou. To je zase škoda, že tam není 8 unikátních prostředí, ale jsou tam po dvou, že je vždycky jedno ve dne a druhý v noci. Že to je vlastně ta samá grafika, úplně všechno stejný, ale jenom trošku stmavený. Což je škoda teda. No a ten damage, ten by mi asi taky vysvětlil manuál. Anebo tu kontaminaci, co je co a proč nemůžu dosáhnout 100%, když jsme tam rošlapali úplně všechno. Sice je to asi udělaný tak, že já když se připojím, tak se mi to vynuluje. Kdybych měl třeba 50% už nabráno a připojím se, tak budu mít zase nula podle mě. Mně to tak připadalo, protože když jsem se připojil, tak jsem pak měl nula. Protože už tam bylo všechno vyšlapaný a když se do toho připojím, tak nemůžu už nic zničit. Ale jestli to tak opravdu je nebo není, to nevím. A každopádně, i když jsem rošlapal všechno, nebo aspoň většinu, a neumřel jsem, nepřipojil jsem se, tak jsem měl nějakých třeba těch 30%. Tak kde bych měl nabrat ten zbytek, to teda nevím. No to je taková trochu záhada. Tím obrazem, když jdeme v oba, tak můžeme jít trošku níž a tam je víc věcí, ale moc dál to nejde. A jinak ten boj je takovej, podle mě o náhodě mi to přijde, že já k němu přijdu, nebo on přijde ke mně, chytnou se automaticky. A teď, jak jsme to viděli v té hře dvou hráčů, tak vlastně jsem hrál jenom já.
Ale občas mě chytil on, občas já. Takže vůbec nezáleží na tom, jestli co dělám nebo nedělám. Prostě se nějak oba chytnou, vylosuje se, kdo je ten hlavní. No a pak probíhá nějaký přetahování, který teda nevím přesně, jak funguje. Asi to bude nějak záviset na tom mačkání něčeho nějak. No. Takže stejně tak, jako když já se rozeběhnu a skočím, takový silnější útok, tak on to samozřejmě čeká a hned vyskočí a tím se dostane pryč. Což by bylo asi v pohodě, akorát, že nevidím tam moc tu strategii, co jiného dělat. Protože když on dejchá, tak to je jediný moment, kdy já se můžu na něj rozeběhnout a skočit a sejmout ho a je to k něčemu pořád. Protože když on dejchá a já k němu jdu a chci ho sejmout během toho dejchání, co nemůže nic dělat, nebo ono to tak vypadá, že nemůže nic dělat, ale on může právě, tak je úplně jedno, jestli dejchá nebo nedejchá, já k němu přijdu a on hned je zase v pohodě. A když k němu nepřijdu, tak je v pohodě až za chvíli, až když se vydejchá. A když k němu přijdu, tak on je hned vydejchaný. No tak je to podle mě jenom k tomu, abych se na něj mohl rozeběhnout, protože tomu nezabrání. Když teda tam odpočívá. Když neodpočívá, tak uskočí. No. Takže, protože já jsem vždycky zvyklý z bojovek, že když tam mají tady tu únavu udělanou, jako zmlátím, něco s ním vyvedu a on se tam pak chvíli motá, tak je vlastně bezbraný. Já můžu k němu přijít a rychle něco zadarmo ho zmlátit. A to tady moc nefunguje. No. A ještě jak jsou ty postavy vždycky otočený k tomu nepříteli. Ono to vypadá logicky. Ale když znamená to teda potom i to, že já se nemůžu rozeběhnout jako od něj. Já bych chtěl třeba utíct od něj pryč, dál, tam se otočit a rozeběhnout se na něj. No, ale to tady nejde, když my jsme pořád koukáme k sobě, tak já se nemůžu rozeběhnout dozadu. Takže je to takový tvrdý ovládání, takový zvláštní. No. A ke konci jsem vlastně, jediný co jsem dělal, tam používám dvě tlačítka na mlácení, kopání, pěsťovky. Tak jsem šel jenom k němu a mlátil jsem jedním tlačítkem. A doufal jsem, že ho zbiju. A žádnou jinou taktiku jsem v tom mlácení neměl, kromě toho běhání a tak. No, buď jsem ho přehodil já, nebo přehodil on mě, nebo mě zarazil hlavu do země on, nebo já jemu. To bylo celý, no. Takže nevím. Za mě ale zajímavý nápad s tím, že se nebojuje jenom tak, jako to mají všechny bojovky. Ale že je to takhle do prostoru a může se tam ničit to prostředí. To je parádní. Některé ty věci, některé baráky malý přejdou a rozbijou se, některé mě zablokují, musím je zničit, takže to nejde vlastně ze zhora nebo ze zdola, musím z boku k ním a tam je rozbít, tak to jde. Pak tam lítají ty letadla, vzducholodě, jezdí tanky a všechno, střílí to po nás, nebo hlavně po mně teda. Mu to nějak moc nevadilo, jak jsem koukal. Sice jako o to trefilo třeba, ale že by mu to ubralo životnost, to jsem si moc nevšiml. Ale můžu sebrat ten tank a mrsknout ho po něm, nebo loď a tak, tak to je pěkný. To mě bavilo. Škoda, že oni ty tanky třeba, oni tam přijedou a vystřelí na mě, ale když je seberu, tak je můžu na něj hodit, ale nebo taky na ně můžu šlápnout a oni se zničej. A jsou tam trosky. Ty trosky můžu vzít a zase mu to hodit do křichtu, to je dobrý. Akorát, že ty trosky, když to ne, mu to nehodím do křichtu hned, tak oni hrozně rychle vybouchnou a už tam nejsou. To je škoda, že to tam nezůstává, to by bylo zábavnější. A líbilo se mi, jak tam jel ten vlak s těma vagónama. No metro, nebo co to bylo. Takže já jsem to rošlápl, musím to tam šel jak rošvihalo. A pak on to ještě sebral a chtěl to po mně hodit. Celý ten vlak s těma vagónama, to bylo taky dobrý. No takže za mě, já nevím, abych tomu dal takovou průměrnou známku, takže průměrný hodnocení. Tak zajímavý zpracování a zajímavý nápady, no, ale asi by podle mě chtěla vymakat ta hratelnost trošku víc. Ty prostředí bych chtěl udělat unikátní všechny, abych tam bylo 8 a ne vlastně 4 ve dvou variacích. No, mohlo by to být lepší, ale myslím, že je i druhý díl tohohle. To se jenom takhle podívám, tak se to musím viděl. No jo, je. Takže tam to bude třeba už vymakaný, až se to vylosuje příště, tato hra. Ale teďka já jdu losovat teda hru na příště. To máme tady, takže tady si vemu k...
Czy to menowało King? King's Bounty? Jo. Cože, na Mega Drive. To chci vidět. Tady to máme, to je jednička. A tady je ta dvojka, na nás čeká. Tak snížíme posílení platform. Robert už je zase zpátky od minule. Jen co jsem ho vymazal, už je tady zase zpátky. Tak dík za podporu. Zase má 30, 30krát podpoření SNES. Tak uvidíme, jestli to zase zabere minulé. Na minulé to nezabralo. Před minulé to zabralo. Tak třeba to zabere i teď. Uvidíme, z čeho se bude losovat hra. A hra se bude losovat z platformy, která se vylosuje právě teď. A je to Amiga. Takže to si zase počkáme, než se tam objeví všechny ty hry. Tady máme, kde máme Amigu, tady na konci. Všechno skopíruju. A ty to odstraní. Tak. No a teďka si tady můžu počkat, než se to zase naplní všechno. Mezitím můžu říct třeba to, že tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě podpořit. Třeba jako to udělal Robert teďka. A získal zase zpátky svůj odznak tady pod kameru s hodinama, což je stroj času. Takže může zase cestovat časem. Jeden den nemohl, ale už se zase vrátil a už zase může cestovat. Nikdo mu to nestihl vyfouknout. No. A zároveň můžete si vybrat tu platformu, kterou budete podporovat a tím ji posílíte a bude se častěji losovat. A nebo si můžete vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. A může to být třeba i taková hra, kterou už jsem hrál, ale nedostal jsem se dál, nebo je tak dlouhá, že by vyšla na víc pokračování. Takže ji můžu hrát znova a pokračovat tam, kde jsem skončil. No a já jdu teda losovat z Amigy hru první, kterou budu hrát příště. Shadowlands. No to není možný, tohle to není možný, že z 3000 her, nebo kolik jich tam je, se vylosuje Shadowlands, kterou už jsem hrál. Ale kdo ví kdy. Tak to vlastně nevím, co s tím budu dělat, protože já už tady mám let's play. A to ještě mám nedokončený let's play, to jsem hrál x dílů. Jsem to chtěl dohrát. Tam se to nehrál na jeden zátah, ale normálně jsem si načítal ty save statey, protože to se nedá. To snad normální člověk nemůže udělat. A navíc jsou tam hádanky v angličtině, které nejdou pochopit. A návod existuje snad jeden na světě, nebo co? A já už jsem se dostal někam skoro ke konci, ale dál jsem to nedotáhl. A ještě mám schovaný ten save někde, takže já bych to chtěl dotáhnout. A tam už jsem si kolikrát říkal, to už nejde ani s těma savema. Což je právě moment, kde jsem už skončil a říkal jsem si, že tam to asi už nejde, ale to už jsem si říkal 10krát předtím a furt to vždycky nějak jakž tak šlo. Tam je to složitý, takže tam mám pochodně, ty mi docházejí, pak nevidím, musím tam mít, myslím, jídlo a pití. No a to, no prostě strašný. Takže to nevím vlastně, co s tím udělám, když už to mám nahraný, to je zbytečný, abych to hrál úplně znova. No tak nad tím se budu muset zamyslet. To asi nebudu hrát, no. Aspoň doufám, že je to Shadowlands. Že je to ono. Takže vytočím náhradníka. Asi budu hrát rovnou toho náhradníka. Age of Sail. To je nějaký pádlování na moři určitě. Tak to neznám. Věštím, že je to na jednu disketu.
a druhý náhradník. Artura. To mi taky nic neříkal. No. Takže to by bylo všechno. Počkáme, až se to zmenší. No a příště teda spustím Amigu, ale Shadowlands to asi nebudou. Já to ještě si zkusím spustit, jestli náhodou to není třeba nějaká jiná hra, ale těžko, protože tuhle jsem hrál na Amize, na reální a líbilo se mi to. I když jsem se nikdy nikam nedostal, jsem v prvním levelu, jestli to má rozdělený levely, myslím, že má, se dostal do půlky nebo do tři čtvrtě, pak jsem vždycky umřel, ale vždycky se mi to líbilo. RPGčko. No, chodí se tam se čtyřma lidma v izometrický mapě a mlátí se, no, různý potvory. No, ale spíš se zamyslím nad tím, abych dohrál, dojel tu sérii, zkusil ji dojet do konce, protože já ji mám ukončenou takhle blbě před koncem. A teď už zase nevím, jak se to všechno ovládá, tam se může chodit s jednou postavou, když ji označím nohu, nebo se všema postavama, když nevím už co, a podobně. A hlavně se tam nesmí moc dlouho čekat, jinak mi dojde všechno. No, takže nevím. Ale na to dojetí té série to bude nějaký speciální video spíš. Nebo víc videí. Takže já si spíš myslím, že příště budu hrát to Age of Sail. Doufám, že to teda nevím, co bude. A kdyby to nebylo hratelný, tak Artura. To teda taky nevím, co. A obojí to zní tak, jako že to bude na jedné disketě. Takže příště si myslím, že to bude Age of Sail. A to bude asi něco s nějakým pádlováním na moři. A ze staré doby Age jako stará doba a Sail jako Sailor. To je ten kormidelník, ne? Nebo ten pádlař na lodi, nebo něco takového. Určitě jo. Tak uvidíme.